Dobré dopoledne, dámy a pánové, vážení hosté tady na Urbisu, na konferenci, která bude věnovaná a je věnovaná vlastně záležitostem kolem výstavby nebo dostavby jaderné elektrárny Dukovany. Tak jestli vás můžu poprosit, vy, kteří jste se přišli tady na tuto konferenci podívat a zúčastnit se jí a jste teď tady v okolí, tak vás pomalu, ale jistě zveme sem, udělejte si pohodlí tady v plénu, máme tady různé typy sezení, můžete na těch bobících, nebo můžete tam na těch vzadu gaučících téměř jak doma v obýváku, anebo klasicky konferenčně tady, řekněme, na židlích. Přátelé, tedy ještě jednou dovolte mi, abych vás tady uvítal jménem organizátorů z Jihomoravského kraje a když už jsme tady u toho, tak samozřejmě mi dovolte, abych jako prvního pozval sem na pódium za hostitelský Jihomoravský kraj zastupitele pana Marka Sovku, jestli můžu poprosit. Radního a taky vlastně starostu Branišovic. Tak, dobrý den, pane starosto, pane radní, pane zastupiteli, vítejte. Dobrý den, zdravím vás, děkuji, že jste přišli na konferenci štěpení příležitostí. Ta příležitost začíná právě tady v našem území v rámci obou dvou krajů, protože my jako region Vysočina a Jihomoravský máme před sebou 4 základní výzvy. A to, když zvládneme, tak pomůžeme i České republice v rámci energetické stability. Ta první výzva je nutná náhrada současných jaderných zdrojů. Druhá je rostoucí spotřeba elektřiny, máme nějaké závazky ke klimatu a čeká nás konec uhelných elektráren. A to všechno můžou spasit Dukovany. Stavba 5. a 6. bloku a my bychom vám rádi představili to, když budeme poslouchat to, co nám radí experti, a to, co vychází z našich socioekonomických studií a akčních plánů, že do toho regionu můžeme přinést neskutečné věci. Pokud budeme postupovat tak, jak to máme napsané, bude všechno fungovat jak správně namazaný stroj a pokud každý díl v rámci skládačky socioekonomické studie a akčních plánů bude plnit svoji odpovědnost. Obce, města, kraj, stát, zhotovitel i dodavatel. Děkuji moc krát za úvodní slovo. Máme tady v plénu vlastně lidi, kteří jsou z obcí, ze samospráv, samozřejmě i z různých firem. Co by si z dneška měli odnést? Tak tou hlavní myšlenkou v současné politické situaci by mělo být to, že máme aktuální informace v návaznosti na akční plán od pana vicepremiéra o jednotlivých členů vlády. Máme argumenty pro to, proč si jako území zasloužíme podporu a ty argumenty bychom si měli projít, měli bychom si o nich prodiskutovat a hlavně bychom je měli používat všichni stejné. Vy jako starostové, ředitele organizací jste velcí praktici. Víte, že ta cesta k cíli je někdy spletitá, že musíte být urputní, důslední a pokud vás někdo vyhodí dveřmi, tak musíte vlézt oknem. A to si musíme potvrdit, že nic nekončí, jedeme dál a tady jsme všichni od toho, že máme jeden cíl, jeden výsledek, jedny Dukovany. Díky. Pan Marek Sovka, jestli vás můžu poprosit, klidně přijměte místo tady, my samozřejmě se dostaneme i k vám ve vaší prezentaci. Já jsem postupně pozvu na pódium všechny ty, kteří budou prezentovat teď v prvním bloku, ale jak jste mluvil o té houževnatosti, tak sám pan Sovka je toho důkazem, protože když jsme se tady bavili před zahájením, tak má zážitek z úterka, kdy tady celou dobu doprovázel pana vicepremiéra Havlíčka a lil mu do hlavy všechny důležité informace. Pan vicepremiér, zdálo se mi po tiskové konferenci, že odjížděl s trošku dvojnásobnou hlavou, ale to je jedině dobře, tak to má být, když dostává vláda informace od praktiků. Přátelé, dovolte mi, abych teď přivítal postupně na pódiu a poprosil je, aby přijali místo tady právě na pódiu vedle pana Sovky, ti, kteří budou prezentovat tady vlastně v tom úvodním bloku. Jenom pro pořádek, aby
abyste věděli, jak to bude probíhat, tak my projedeme všechny ty prezentace tak, jak jsou na programu za sebou, ale budeme se snažit, aby vznikla i dostatečná časová rezerva k tomu, abyste se samozřejmě mohli i vy zeptat. Pokud to tak úplně nevyjde, tak nebojte se, budete mít i možnost individuální konzultací, protože nás čeká mezi prvním a druhým blokem zhruba 10 až 15 minutová přestávka, tak pánové jsou a dáma, teda ještě musím říct, svolní k tomu, aby jste je oslovovali individuálně, tak je můžete v uvozovkách přepadnout a probrat s nimi ty věci. Tak mi ale teď dovolte, abych přivítal sem na pódium a pozval jako prvního pana Kamila Števanku z Ministerstva průmyslu a obchodu, potom pana inženýra Petra Závodského, generálního ředitele elektrárny Dukovany, jestli vás taky můžu poprosit sem na pódium, potom pana Alojze Míku, zástupce KHNP, Korea Hydro and Nuclear Power Company, a máme tady samozřejmě pana Sovku a ještě nás tady doplní pan ředitel z brněnských tepláren Fajmon, ale ten se omluvil teď ze začátku a dorazí během vlastně tady těch prvních prezentací. Tak úplně nejhorší úkol má vždycky ten první, který nasazuje laťku. A já jsem zapomněl na pana náměstka z Vysočiny, kterého máme kde? Pardon, já se omlouvám. Pan Jiří Pokorný, dobrý den. Ne, v pohodě. Já se omlouvám a děkuju tady. Vidíte, ale já jsem vám zařídil potlesk tím pádem, že jsem to zvoral, jak se říkává, takže jako jediný jste dostal potlesk. Tak, přátelé, jestli můžu poprosit pana Števanko jako prvního, udělám vám teď tady, to jsme ještě nestihli, takový rychlokurs zeleným dopředu, červeným zpátky. Kdybyste s tím potřebovali pomoc, tak samozřejmě neváhejte, kdybyste omdívali, padejte na mě, budete padat do měkkého. Tak, ale jestli vás tady můžu poprosit o vaši první prezentaci za Ministerstvo průmyslu a obchodu. Děkuji moc krát. Děkuji. Jo, mluvíte. Jo? Ano. Jo, dobře. Děkuji za hezký úvod a děkuji za pozvání. Jmenuji se Kamil Števanka, pracuji vlastně v odboru jaderné energetiky a můj hlavní náplní je vlastně podpora tedy projektu Dukovan. V Brně jsem studoval a žil 10 let, takže se sem vždycky rád vracím a vždycky je to tu příjemné se sem vracet. Takže děkuji i za tuto příležitost tady vystoupit. Je vidět, že vám to bylo ku prospěchu, to Brno. Taky by si myslím. Tak vlastně na úvod prezentace bude zaměřená primárně teda na možnosti zapojení průmyslu, nicméně krátce úvod, proč vlastně ten projekt podporujeme a proč vznikl a proč ho potřebujeme. Pan Sovka už to v krátkosti zmínil. Na obrázku vidíte mapu, kde je vlastně vyhodnocená zdrojová přiměřenost a vlastně spolehlivost sítě v roce 2030, jak by měla vypadat, a všechny růžové barvy ukazují, že tyto země nebudou splňovat vlastně standardy, spolehlivostní standardy, které jsou požadovány. Takže vidíte, že situace je komplikovaná a musí se řešit a jedním z těch řešení je také výstavba Dukovan. Budeme muset nahradit uhelné zdroje, budeme muset vlastně vykompenzovat nárůst spotřeby elektřiny, protože s pokračující dekarbonizací samozřejmě se přesune část spotřeby fosilních paliv do spotřeby elektřiny, například elektromobilita, vytápění a podobně. Zároveň samozřejmě v současné situaci v Evropské unii není jednoduché podporovat, nebo není jednoduché vlastně takovouto investici a takovýto projekt zajistit, tudíž je nutná podpora státu. Tak jaký je vlastně současný stav? Tak jaderná energetika je jedno z mála témat, na které se strany politického spektra shodnou, a v programovém prohlášení vlády je tedy potvrzeno, že vláda bude podporovat výstavbu Dukovan a také je v plánu rozhodnout o výstavbě Temelínských bloků 3 a 4 v příštím roce
a také se rozhodne o strategii výstavby malých modulárních reaktorů. Nový ministr se svým příchodem zavedl řídící výbor na úrovni ministerské a vedoucích pracovníků ČEZu a EDU2, kde vlastně ministr každý měsíc je pravidelně informován o stavu projektu. Zároveň se každé 3 měsíce bude předkládat pravidelná informace vládě. Dále nově také zavedl po dohodě s korejskou protistranou a s korejským protějškem ministrem Kimem také ministerský řídící výbor, kde přibližně jednou za čtvrt roku bude probíhat kontrolní výbor na úrovni ministrů. Dále na straně vlastně jedna z hlavních aktivit v současnosti ze strany MPO je notifikace státní podpory. Jak už jsem zmiňoval, vzhledem k současnému stavu trhu s elektřinou a vůbec energetických trhů v Evropské unii, tak není možné bez státní podpory zajistit výstavbu Dukovan, tudíž je potřeba schválit veřejnou podporu. Odhadujeme nebo předpokládáme schválení v prvním kvartálu příštího roku a ta podpora se skládá z několika aspektů. Jedním z nich je státní půjčka, která je velmi výhodná. Ta povede vlastně ke snížení koncové ceny pro zákazníky. Dále potom vlastně podpora výkupu elektřiny tak, aby byla zajištěna vlastně návratnost a schopnost splácet toho projektu. A v případě, že by nastaly nějaké nenadálé situace nebo třeba se změnily regulatorní požadavky a zvýšily by se požadavky na investice nebo na nějaké změny projektu, tak také vlastně ochranu před riziky. V současné chvíli taky probíhají přípravy už na zahájení poskytování této státní půjčky. Dále probíhá novelizace legislativy, například nízkouhlíkový zákon nebo nyní projednávaný nový stavební zákon. Tak ale protože se jedná o největší projekt v historii samostatné České republiky a je to teda velmi dlouhý projekt, který bude který bude potřebovat spoustu lidí a spoustu času, tak zde je tedy harmonogram, na který se také musí firmy připravit a počítat s tím, že některé budou zapojeny teda až později, třeba až ve 30. letech. A zde je tedy harmonogram. Měl by zahájit, proces výstavby měl být zahájen až v roce 2028, kdy bude probíhat příprava staveniště a první hrubé terénní úpravy a následně ta hlavní stavba bude započata až v roce 29 na přelomu roku 29-30. Spuštění by mělo být v roce 36 na přelomu roku 36-37 prvního bloku a spuštění druhého bloku by mělo proběhnout o rok později. Tak zde vidíme, možná kolega z KHMP představí stejný graf, ale zde vlastně to může zajímat firmy. Laser nejde vidět. Nicméně zde vidíte vlastně harmonogram dodávek. Vidíte, že vlastně první dodávky by měly být, nebo respektive první práce by měly být zahájeny někdy okolo roku 27 a dále by měly pokračovat až tedy do toho roku 2036. Ten vlastně projektový tým se skládá z vícero firem. Tady bude vlastně potřeba, aby si české firmy našly toho správného partnera. Zde vidíte na infografice, za kterou část dodávek je která firma zodpovědná. V současné chvíli již firma KHMP zveřejnila vlastně svůj rozsah dodávek. Firma Doosan a Daewoo by měli zveřejnit rozsah dodávek během letošního roku, popřípadě v příští rok, podle toho, jak bude vlastně probíhat příprava na výběrová řízení a zahajování výběrových řízení. Nicméně všechny firmy týmu Korea, tedy Kepco, KHMP, Doosan i Daewoo jsou vlastně jakoby ti hlavní dodavatele. Řada menších a středních podniků bude následně spolupracovat vlastně s českými podniky potenciálně nebo subdodavateli pro tyto hlavní dodavatele a zde by mohly být mezi partnery patřit například Škoda, jaderné strojírny, Škoda Doosan Power,
UJV Group nebo Energoprojekt, firmy ZAD, stavební firmy jako třeba Hochtief nebo Metrostav, INC Energo a další. Takže v případě, že by se vás ptali firmy, na koho se obrátit, určitě doporučuji sledovat stránky KHMP Česko, kde jsou zveřejňovány informace, ale také být v kontaktu jak se zástupci korejských firm, tak se zástupci českých firm. Samozřejmě MPO se snaží podporovat průmysl. V tuto chvíli máme za účasti pana ministra založenou, nebo jsme zřídili platformu, kde komunikujeme se svazy, takže v případě, že byste měli nějaké dotazy, tak se můžete obracet jak na nás, tak i na zástupce svazů, ať už svazu energetiky nebo hospodářské komory například. Dále, jak už jsem zmínil, tak v sekci Frequently Asked Questions na stránkách KHMP Česko je už dnes zveřejněn vlastně rozsah dodávek v společnosti KHMP. Tam je i návod, jak se přihlásit do dodavatelského supply management systému od KHMP, kde je nezbytné se přihlásit, aby se firmy mohly účastnit výběrových řízení. Dále jsme například v letošním roce podpořili více než 14 firm na veletrhu INEX, kde bylo přítomno více než 30 zástupců českých firm v korejském Busanu. Akce měla velmi pozitivní ohlas. Dále spolupracujeme vlastně s elektrárnou Dukovany 2 na zpřístupnění také rozsahu vlastně od Dusanu a Daewoo. V současné chvíli probíhá intenzivní práce na zveřejnění grantové podpory na získání vlastně certifikací a vlastně ať už ASME nebo i ISO 19443, které jsou nezbytně nutné pro dodávky pro jaderný sektor. Dále bych rád zmínil, EGAP vlastně umožňuje poskytovat podporu firmám, které sice dodávají pro český projekt, ale pro jakoby zahraničního dodavatele. A také probíhá příprava migračního plánu, který by měl jako zajistit v případě, že nebude dostatek kapacit v České republice, dostatečný počet pracovníků. Tak a to je za mě všechno. Děkuji za pozornost. V případě, že byste měli nějaké dotazy nebo chtěli poradit, tak se prosím obraťte na mě. Děkuji. Děkuji moc krát za Ministerstvo průmyslu a obchodu pan Kamil Števanka. A já teď dovolím, jestli můžete předat panu řediteli Závodskému jak prezentér, tak já vám předám mikrofon. Tady, pane řediteli, máme krásnou ukázku toho, co bude před náma. A vy vlastně řeknete, co je teď aktuálně. Dobré dopoledne. Slyšíme? Jo, už jo. Dobré dopoledne, dámy a pánové, já děkuji za pozvání. Model je krásný, ten už máme. To, co tam na něm vidíte, tak jsou samozřejmě ty masivní chladící věže, ale já se k tomu dostanu v rámci prezentace. Kamil stihl tu prezentaci v termínu, já se o to pokusím taky, když jako v 10 minutách pohovořit o projektu výstavby nových bloků není úplně snadné. Nicméně dovolte mi začít trošku slajdem možná obecným, ale pro kontext za mě hodně důležitým. My jsme chystali nové bloky už v Temelíně a začínali jsme s výběrovým řízením v roce 2009 a byli jsme v Evropě považovaní za takový dinosaury a se slovy, že stavíme technologii z minulého tisíciletí a teda a teda. Nicméně situace současná nám dává hodně za pravdu a zároveň i to, že takový ten pojem energetická bezpečnost, který trošku byl opomíjen, hodně jsme se zaměřovali na udržitelnost, aby to bylo všechno eko a zapomněli jsme na energetickou bezpečnost, že bez té energie nebudeme schopni fungovat. Je to podobné jako jiné složky bezpečnosti. To znamená, to, co se odehrává na Ukrajině, to, co se odehrává teďka na Blízkém východě, vede k tomu, že se i Evropa, která to jádro víceméně zavrhla v minulosti, k němu vrací. Já tady mám vytažené 4 výroky.
Možná typický je ten od belgického premiéra, který říká, že to byla stupidita století odejít od jádra, ale ta Belgie je krásný příklad. Oni měli 50% elektřiny z jaderných elektráren a pak si odhlasovali, schválili, že do roku 2025 všechny jaderky odstaví. S válkou na Ukrajině, se situací, která se teďka odehrává, tak ten postoj museli přehodnotit, přehodnotili, nechali bloky v provozu, nebo jenom některé, a diskutují o tom, že budou stavět další bloky. Samozřejmě Německo, další typický příklad. Jsem rád, že se ta situace mění. Bohužel se změnila, až když nám ten okolní svět ukázal, že prostě bez energie to nejde a nemůžeme se spoléhat na nestabilní regiony. Jinak, když ještě vezmu Evropskou unii, tak zase hodně se říká, kolik vyrobily obnovitelné zdroje, kolik vyrobilo sluníčko a tak dále. I když já jsem si zadal do umělé inteligence jako výrobu elektrické energie, tak ten hlavní titulek byl, že obnovitelné zdroje již vyrobily nejvíc elektřiny v EU a to, že nejvíc elektřiny vyrábí vyloženě jaderky, když to srovnáte po těch jednotlivých zdrojích, jaderky vyrábí asi 25% elektřiny v Evropské unii, přestože polovina zemí jádro nevyužívá, nechce využívat a zároveň jaderné elektrárny vyrábí zhruba 50% bezemisní elektřiny v Evropské unii. Když už přejdu k projektu, tak vezmu to velice stručně. My jsme zhruba rok od doby, kdy jsme podepsali kontrakt s korejskou společností KHNP, měli jsme veřejné výběrové řízení, kde na základě bezpečnostního požadavku státu jsme pozvali 3 firmy. Pozvali jsme francouzskou EDF, americký Westinghouse a korejské KHNP. Finálně byla jako nejlepší nabídka vyhodnocena nabídka společnosti KHNP. Smlouva byla v červnu podepsána, v červenci vložena do registru smluv. Od té doby běží spousta činností, byly dokončeny geologické průzkumy, teď se zpracovává k tomu zpráva. Máme první sadu projektových dokumentů, takzvaný koncepční projekt, conceptual design. Je to balík dokumentů, kde je asi 13 dokumentů, takový úplný základ. Pokračujeme v projektování. Máme i různá povolení už pro tu stavbu od hodnocení vlivu na životní prostředí přes povolení k umístění od SUEB, autorizaci výrobny od MPO a další. V tuto chvíli máme i pravomocné územní rozhodnutí, ale na něm je krásná ukázka toho, proč se velké infrastrukturní stavby, a nejen v České republice, ale obecně těžko staví. My jsme to územní řízení zahájili v červnu, respektive 1. června 2021. To pravomocné rozhodnutí je staré několik měsíců, nicméně jedna společnost, která trošku spekuluje, to bylo trošku eufemismus s tím slovem trošku, z pozemky a potom nevládní organizace teď ještě podali stížnost k ústavnímu soudu, takže ten proces běží už přes 5 let, takže získat územní rozhodnutí, což by mělo být celkem jednoduché, i to je problém. Tady už byl ukázaný harmonogram, já ho mám o malinko detailnější, ale nebudu rozebírat detaily, chci na něm jenom ukázat jednu věc, že ten harmonogram, a když tady pan Števanka ukazoval, že na přelomu 36-37 budeme spouštět ten první blok. Tady na tom harmonogramu vidíte ten začátek. A ten začátek je zejména o projektování, o té papírové činnosti, získávání různých povolení, zejména teda povolení k výstavbě od Státního úřadu pro jadernou bezpečnost a následně potom stavební povolení nebo dnes podle to znění stavebního zákona povolení záměru. Takže když by vás zajímaly ještě některé milníky mezi, tak pro nás určitě důležitý milník, kdy získáme nebo kdy předáme staveniště dodavateli, což by měl být leden roku 2029. V půlce roku 2029 bychom měli mít všechna povolení záměru a už by měla stavba probíhat. Ale jak říkám, ten harmonogram se dá rozdělit na 2 části, ta povolovací část a pak ta výstavbová. Asi nebudu úplně do detailu mluvit o korejském projektu, protože to bude určitě mluvit pan Míka. Nicméně dovolil jsem si to sem vložit i s tím, že dost často taky slýchám, nebo se objevovalo i v médiích, že Korejci ten projekt vlastně nemají. Ono upřímně ani EDF nemělo projekt tohohle výkonu, ale ten projekt, který tady vidíte v tom 3D modelu, ten náš APR 1000, který bude stát na Dukovanech, jednak vychází z bloku OPR 1000, což je blok, který se stavěl v Koreji a je v provozu na mnoha lokalitách v Koreji, je to 1000kový blok, a zároveň blok APR 1400, což je teďka ten nejnovější
blok, který má KHNP v provozu jednak v Koreji a rovněž na lokalitě Barakah ve Spojených arabských emirátech, první jaderná elektrárna v arabském světě. Když se podíváte na ten vývoj, tak v podstatě je to podobné, jako to bylo v tehdejším Československu, začátek někdy v těch 70. letech, kdy se začaly stavět první bloky, nicméně ten proces v Koreji pokračoval a ty bloky se staví neustále. My jsme dostavěli Temelín v roce 2002, od té doby máme poměrně velkou mezeru a i to v tom, co tady už taky padlo, v přípravě personálu a podobně, kde nám ta jedna generace určitě bude chybět. Ten blok je asi to nejmodernější, co jsme si v tom výběrovém řízení mohli vybrat. Určitě nepůjdu do detailů, ale kdo třeba znáte, jak vypadá jaderná elektrárna, tak dá se říct, že je to hodně podobné Temelínu. Takový na první pohled velký rozdíl je ten dvojitý containment, to je ta ochranná obálka. Na Temelíně standardně je jednoduchá, tady je dvojitá a zase dalo by se o tom mluvit poměrně dlouho. Jde o to, že chráníme při nějaké nehodě úniku radioaktivních látek do okolí a zároveň i tu elektrárnu chráníme vůči vnějšímu útoku, což v dnešním světě je určitě taky velmi důležité. Lokalizace, zmiňoval ji tady pan Števanka také, my to samozřejmě sledujeme. Pro nás jako pro investora zapojení českých firm je důležité nejen proto, že to po nás chce stát a protože to má dopad do HDP, ale je to pro nás důležité i z toho budoucího provozu, protože se ty české firmy budou účastnit výstavby, tak pak budou umět tu elektrárnu udržovat, opravovat, modernizovat a budeme mít tady. Máme velice dobrou zkušenost s tím, že na stávajících elektrárnách, kde těch dodávek na Temelíně zhruba 90% dodávek bylo českých, takže jsme tam opravdu nezávislí a třeba když je problém na turbíně, tak se dá vyřešit spíš v řádu hodin než týdnů, kdyby ta turbína byla třeba ze Spojených států nebo z Japonska Toshiba, tak samozřejmě by to trvalo v týdnech až v měsících. Takže pro nás je to velice důležité. A nejen to, že to budou potom udržovat, ale když to budou dodávat, tak budou tu elektrárnu znát ve velikém detailu. Takže my samozřejmě zapojení českých firm podporujeme. Tady vidíte nějakou tabulku, kolik těch balíčků se bude soutěžit. To, co už je vlastně dneska podepsáno a zásadní, je to, že ta turbína bude z Plzně, takže to je jedna velká část, na to se nabaluje samozřejmě i ta celá strojovna, chladící věže a tak dále. To, co probíhá na lokalitě, tak zmiňoval jsem tady geologické průzkumy, stavíme tam administrativní budovu, která už bude teď letos v létě otevřená. Řešíme dopravní trasy, což je jedna z velkých logistických věcí, jak dostat komponenty, které mají třeba 500 tun, jsou dlouhé desítky metrů, jak je dostat vlastně do lokality Dukovan. A tady mi chybí ještě ta část Polaby, i to není určitě jednoduchá dopravní trasa, nicméně ta doprava po silnicích je potom opět velice náročná. Po dohodě se státem už některé opatření se provádí, zejména jsou to obchvaty obcí, které třeba byly naplánovány už v minulosti, ale nedostávaly tu správnou prioritu. Teď s výstavbou nových bloků na Dukovanech se do té priority dostali. Když pojedete z Jihlavy na Dukovany nebo na Třebíč, tak už vidíte Zašovice, Brtnice, to jsou obchvaty, které už se staví. Upřímně obchvat Třebíče asi teďka to nejužší místo a další úzké místo bude náš úkol a to bude ta příprava různých dočasných opatření, to znamená třeba nějakých dočasných sjezdů, jeden dočasný sjezd z dálnice, obchvaty některých mostů a podobně, to nás čeká. Tady jenom obrázek, nějaké základní parametry, když jsme zkoumali tu dopravní trasu, jak do Dukovan dojet, tak možná zmíním, občas padne otázka, proč stavíte tu korejskou 1000 a ne tu vyzkoušenou 1400. Tak jedním z důvodů je to, že u té 1400 jsou ty komponenty ještě těžší a bylo by problematické vůbec vyjet kopečky na Vysočině a ty komponenty dopravit, nejen to, že je potřeba udělat ty úpravy, ale už i ty terény by nám vadily samozřejmě, plus dostatek vody na lokalitě. Další z věcí, která na lokalitě se rozběhne poměrně brzo, je archeologický průzkum. My chceme minimalizovat riziko, že po zahájení výstavby by tam byl třeba nějaký archeologický nález a výstavba by se zastavila.
na nějakou dobu, takže jsme nechali udělat předběžný archeologický průzkum. Tady na té mapce vidíte vlastně stávající Dukovany, ta plocha směrem dolů, směrem jakoby na jih, je zařízení staveniště a nalevo elektrárny směrem ke Slavěticům je ta výstavbová plocha, takže tam chceme rozběhnout i ten archeologický průzkum, zejména na těch místech, která jsou značená červeně, kde nám archeologové říkají, že by pravděpodobně nějaký archeologický nález mohl být. Já určitě taky budu rád, když budete mít nějaké dotazy a určitě vám na ně rád odpovím tady nebo po případě, když budou prezentace k dispozici, je tam e-mailová adresa, klidně mi napište, ptejte se na to, co vás k dostavbě zajímá, určitě s vámi budeme rádi komunikovat. Bereme, že ten náš projekt, řekl jsem slovo náš, ale nemyslím si, že to je projekt společnosti Elektrárna Dukovany Římská 2, ale je to bez nadsázky projekt, který je celonárodního významu a jsou do něho zapojeny nejen samozřejmě ministerstva, ale další složky státu. Spolupracujeme na něm poměrně široce, takže beru to, že to je náš ve smyslu opravdu nás všech projekt, který musíme odpracovat. A to, co tady už taky padlo, tímhletím projektem by ta renesance jaderné energetiky u nás neměla končit, nebo začínat a zároveň končit, ale měla by opravdu začínat s tím, že bychom měli pokračovat v dalších blocích, ať už velkých nebo malých, na Temelíně a v dalších lokalitách. Budeme na to určitě potřebovat spoustu lidských zdrojů a zase nejenom u nás jako u investora a budoucího provozovatele, ale bude potřeba posílit úřady, když vidím policii, tak samozřejmě policii v tom regionu, zdravotnictví a tak dále. Těch lidí bude potřeba poměrně hodně. Takže za mě, já jsem to tam dal do toho modrého rámečku, zásadní pro ten projekt je trvalá politická podpora a asi je to jediná věc, na které se všechny vlády, které tu po sobě byly shodnout, což je fajn. I podpora veřejnosti je nějakých 80%, což je unikát v Evropské unii nebo v podstatě i celosvětově. A to, co nám ještě za mě trošku chybí, je podpora technického vzdělávání, tak abychom namotivovali co nejvíce mladých lidí, samozřejmě zase nejenom do jaderné energetiky, ale obecně do technických oborů, k čemuž určitě přispívají o podobné akce. Takže já vám děkuji za pozornost a určitě se budu těšit, pokud budete mít nějaký dotaz, ať už tady nebo kdykoliv v budoucnosti. Děkuji. Děkuji moc krát, inženýr Petr Závodský, generální ředitel elektrárny Dukovany. Děkuji, pane řediteli. Tak hlavně, ať to všechno jde a ty STEM obory, to je pravda, to je velmi tíživá situace, ale teď si třeba dáváme drobné naděje, protože se blíží taky let dalšího českého kosmonauta do vesmíru a to by mohlo být něco, co třeba bude motivovat mladé lidi k tomu, aby studovali STEM obory. A když letěl před 50 lety Vladimír Remek, tak to spoustu lidí k tomu motivovalo. Tak třeba se snad povede a zrovna jaderná energie a tak dál, tak to jsou věci, které s vesmírem hodně souvisí a s výzkumem. Tak, přátelé, předávám tady zástupci KNCP panu Alojzi Míkovi prezentér zeleným dopředu, červeným zpátky. Dám vám tady zelený dvojkový mikrofon. Já ještě možná doplním pana ředitele. Mě zaujalo, jak jste tam měl i ten návěs, že to bylo 19krát kolik, no prostě nějaký ohromný číslo, tak na YouTube je nějaký historický záznam toho, jak se vlastně dopravoval reaktor tehdy ještě z Plzně vlastně a to musím říct, že bylo velmi zajímavé, když se na to podíváte, to byla teda fakt jako velkolepá záležitost a tentokrát to bude ještě o něco větší, takže možná i taková historická připomínka, co tehdy se muselo udělat k tomu, aby vznikla vlastně ta první část jaderné elektrárny Dukovany, tak to bylo zajímavé. Tak teď bych tedy poprosil pana Aloise Míku z Korean Hydro and Nuclear Power Company o jeho prezentaci. Dobrý den, vítejte tady. Děkuji. Dámy a pánové, dobrý den. Moje jméno je Alois Míka a jsem poradcem KHNP pro tento projekt už více než 5 let. Takže chcete-li, jsem jeden z nich a jsem v té kuchyni. Já rád mluvím po zástupcích MPO a po panu generálním řediteli. Proč? Protože oni většinu věcí řeknou za mě a já to mám pak už daleko jednodušší a můžu některé věci vynechávat. Kdo je to KHNP? Ten titulek zní KHNP a jeho role v budování české jaderné budoucnosti.
Jinými slovy, je to váš partner, je to váš soused a je to váš dobrý soused na mnoho let dopředu, protože společně my a vy budeme budovat ten největší průmyslový projekt, který je v novodobé historii České republiky. Pár slov o KHNP, i když nechci tady unavovat tím, co asi většina z vás už dobře slyšela a bylo to tady zmíněno i obavými předřečníky. KHNP je velká korejská firma, vyrábí více než 30 % elektřiny v Koreji, vyrábí to z jaderných elektráren a z vodních elektráren a má už dneska i obnovitelné zdroje. Má skvělé finanční krytí a vynikající finanční pozici. Je to firma, jejíž akcie si můžete kupovat na burze. A má teda přes 12,5 tisíce vysoce kvalifikovaných odborných technických lidí. To je KHNP, to je váš partner. Tady vidíte KHNP v samotné Koreji, tam je číslo 149 elektráren, ono je to proto, že kromě jaderných bloků mají velké množství vodních elektráren, ať průtočných nebo přečerpávacích, mají obnovitelné zdroje, ale mají dneska v provozu v Koreji 26 velkých jaderných bloků a 4 se staví a to za chvilku uvidíte. Takže je to partner, který má za sebou tuto flotilu jaderných elektráren plus jaderné elektrárny v Abu Dhabi a teď je bude stavět tady u nás. Tady je historie korejského jaderného programu. Oni v podstatě začínali jako my. Někteří z vás možná pamatují začátky Dukovan. Takže v té době Korejci začali stavět jaderné bloky v Koreji, akorát že nikdy nepřestali. V podstatě po celou tu dobu budují jaderné bloky a dneska vidíte na konci ty 2 zelené úsečky, kde se dneska v Koreji staví 2 a 2 velké jaderné bloky a ten 4. blok Shinhanul byl formálně zahájen minulý týden, kdy došlo k takzvanému lití prvního betonu, neboli lití betonu pro základovou desku, což se bere jako oficiální zahájení stavby. A kromě těch 4 bloků, které se staví, bylo rozhodnuto o výstavbě dalších 2 bloků v Koreji, pro něž se teď hledá místo, no a pak tam máme červeně Dukovany 5 a 6. Tak to je korejský jaderný přehled a výstavba, která začala před mnoha desetiletími a bude dnes pokračovat v Dukovanech. Tohle jste už všechno slyšeli. Jenom krátce, KHNP je po staročesku generální dodavatel, slyšíte EPC kontraktor, čili on je zodpovědný za celý projekt, pod sebou má řadu korejských renomovaných firem, se kterými dlouhodobě spolupracuje. Dohromady to vytváří Team Korea a potom už následují další dodavatelé, mezi nimiž předpokládáme samozřejmě bude velmi mnoho českých firem. Toto jste viděli už taky, tady vidíte v jiném slova smyslu, tady na konci máme uvedení bloků do provozu, čili na začátku 37 blok číslo 5 a o rok později blok číslo 6. A vidíte ty úsečky, to vidíte, to, co vy vlastně teď moc nevidíte, kdy desítky a desítky lidí na obou stranách připravují věci pro licenční a povolovací řízení. To je něco, co není na povrchu vidět, ale ujišťuji vás, že ty desítky lidí jsou spolu ve spojení každý den online a to se uvidíme, jestli to bude ještě dál, a pracují na tom. Takže jednou za měsíc máme kontrolní den, kdy ty týmy si prostě vyjasní to, co se udělalo, to, co se má udělat. Jednou za 3 měsíce Češi a Moravané lítají do Koreje a jednou za 3 měsíce Korejci lítají sem. Takže to další setkání bude příští týden tady v Praze. To velké jednání bude 11. června a předpokládáme, že po skončení toho jednání se všichni přesunou na 12.6. pátek ráno ve 4 hodiny k televizi
aby společně sledovali zahajovací utkání Korea-Česká republika ve fotbale v Mexiku a věříme, že ať už utkání dopadne jakkoliv, že to posílí ten týmový duch obou těch částí. A to je to, o čem jsem teď tady mluvil, čili velmi pravidelná setkání a vyhodnocování toho celého harmonogramu. To, co se bude dít, to, co se děje v tomto roce, KHNP, kromě toho, že je generálním dodavatelem, je i dodavatelem části elektrárny, zjednodušeně řečeno, jsou to všechny ty pomocné budovy a provozy, kromě jaderného a turbínového ostrova. A to dodává přímo KHNP a na to bude vypisovat výběrová řízení. Ta výběrová řízení začnou už letos a budou pokračovat příští rok. A teď ta snaha pomáhat českému průmyslu, jak už tady bylo i zmíněno, ty firmy, které mají zájem, a už to projevili zájem vysoké desítky firem, se zúčastní procesu, kdy musí být registrováni a certifikováni jako dodavatele pro KHNP. Čili musí splňovat určité parametry, musí mít určitou kvalitu a to je dlouhodobý proces, který trvá řadu měsíců a tím teď právě prochází celá řada českých firem, tak, aby na konci dostali, chcete-li, pomyslné razítko, že mohou dodávat pro KHNP a potom se účastní těch výběrových řízení, které KHNP bude sama dělat. Začátkem roku už dříve byl podepsán kontrakt na dodávku turbín, to už tady pan Závodský taky říkal, které budou dodány z plzeňské Škodovky a teď se projednává další dodávky pro celý ten turbínový ostrov a čekáme, že koncem roku dojde k dalšímu podpisu těchto důležitých zařízení. Ve velmi krátké době uslyšíte v tisku, že je vyhlášeno výběrové řízení na chladicí věže. Jak už bylo řečeno, to budou hybridní chladicí věže a ten tender bude otevřen teď a předpokládáme před koncem roku, že budeme znát vítěze. No a tady už ten obrázek, který jste viděli, to znamená, kdy bude probíhat v tomto roce archeologický výzkum, abychom viděli, co případně musíme udělat. KHNP bude určitě, nebo je vaším dobrým sousedem a sousedé si mají pomáhat. Tady vidíte některé údaje o tom, jak se KHNP v tom celém regionu pohybuje. Už je tady vlastně od roku 2017. Uspořádalo obrovské množství regionálních konferencí, kulatých stolů, setkání a podobně. Sponzorujeme hospodářskou komoru v Třebíči, sponzorujeme energetické Třebíčsko, účastníme se i dalších projektů v tom regionu a to je jenom ukázka toho, že víme, že toto budeme a chceme dělat s vámi po těch mnoho dalších let, kdy nás ještě čeká ten společný projekt. Korejci v České republice jsou v mnoha jiných oborech, které tady vidíte. Všichni znáte asi auta Hyundai, všichni znáte bobcаты, to znamená dopravní a manipulační techniku, všichni znáte Doosan Škoda Power, která bude vyrábět ty turbíny pro nové bloky tady. Toto je Korea, toto je naše upřímné odhodlání působit v České republice nejenom v jaderné energetice, ale i v jiných, ale protože jsme tady kvůli jádru, tak věřte, že odhodlání KHNP vybudovat nejmodernější jadernou technologii, která existuje, tady u vás, aby byla maximálně spolehlivá, maximálně bezpečná a maximálně efektivní, tak věřte tomu, že to úsilí je nezměrné a že vás o tom Korejci na konci přesvědčí. Děkuji pěkně. Pane Míko, taky děkuji moc krát. Ještě by mě zajímalo teda ten příští pátek ve 4 ráno, komu vy budete fandit. To byla podpásová otázka, že? Tomu jsem se chtěl vyhnout, ale prozradím pochopil. to tady. Přijdu na to utkání s mexickým sombrérem, protože se to hraje v Mexiku. Na jedné straně budu mít zapíchlou korejskou vlajku a na druhé českou vlajku. A
beru to tak, že by to mělo dopadnout tak, aby oba týmy měly šanci na postup ze skupiny. Děkuji. Je vidět, že jste realista a je to dobré. Děkuji vám, Miko. Jo, já když tak si vezmu prezentér a možná ho rovnou předám Markovi Sovkovi, protože bude další, který bude prezentovat. Já se dívám jenom, pánové, pane ředitele, pane Miko, hlavně si neprohoďte brašny. Máte, bych řekl, že téměř úplně stejné jaderné kufříky, teda ve vašem případě. Tak, teď jsme vlastně slyšeli takovou část prezentací, které se týkaly přímo samotné elektrárny, aktuálního stavu, co se teď bude odehrávat právě zejména teda přímo na půdě vlastně Dukovan a kolem výstavby elektrárny, ale teď už bychom se měli dostat taky vlastně, protože je tady spousta z vás starostů, zástupců obcí a různých institucí, tak bychom se měli dostat teď na téma role regionu a plnění krajských plánů. A tak bych teda tady rád přivítal, teď to bude taková dvojprezentace Marka Sovky a Jiřího Procházky, Marka z Jihomoravského kraje, Jiřího potom z kraje Vysočina. Jste dobří sousedé, teď jsem si vlastně uvědomil, že vy i v kalendáři jste sousedé, že máte svátky hned po sobě, že jo, v dubnu, takže je to tady takové, jak pan Mika řekl o těch dobrých sousedských vztazích, tak myslím si, že v tomto případě kraj Vysočina, kraj Jihomoravský to teď ukáže i vlastně tady tou následnou společnou prezentací. Tak jestli můžu poprosit Marka Sovku jako prvního a vy už si potom předáte mikrofony a prezentéry mezi sebou. Když jsem se podíval do kalendáře 4.6., tak jsem si uvědomil, že vlastně před rokem nám spadl obrovský kámen ze srdce, kdy byla podepsána smlouva. Někdy před obědem přišla notifikace od České tiskové kanceláře, že projekt má zelenou a můžeme jet. V rámci přípravy akčního plánu, tak naší biblím je vlastně socioekonomická studie, která mapovala potřeby území a která nám říká, co potřebujeme posílit proto, abychom stavbu jako takovou zvládli. Ten akční plán už je nástrojem a ukazatelem vlastně reálných potřeb, jak toho docílit. V rámci harmonogramu, který jsme ušli, tak už jsme v postupné realizaci, já si stoupnu tak, ať se mi to úplně neto, tak už stojím dobře. Teďka jsme ve fázi postupné realizace a ta socioekonomická studie nám ukázala i slabé stránky. Ty slabé stránky nebereme úplně na lehkou váhu a tou slabou stránkou byla komunikace. My jsme začali komunikovat před tím rokem a 7 měsíci pomocí pracovních skupin, pomocí newsletterů a sociálních sítí a také pravidelným jednáním v území, na kterém navazujeme i dnes. Vždycky říkám zástupcům stakeholderů, že je to o té obousměrné komunikaci vy k nám, my k vám. Ale v rámci komunikačních kanálů komunikuje i Korea tým v rámci svého webu, vláda v rámci dukovany.gov a my jako Jihomoravský kraj komunikujeme skrze aplikaci Munipolis, kde vlastně vydáváme newsletter, který když si najdete, přidáte si Jihomoravský kraj a dáte si odbírat informace, tak vám vždycky přijde notifikace, co kraj udělal nového v rámci stavby 5. a 6. bloku. Na začátku v proslovu jsem mluvil o tom, že ten akční plán je přesně daná skládačka. Každý má své povinnosti, každý má svou odpovědnost a každý má svou příležitost. A je jen na každém z nás, jak si to vezmeme k srdci. V rámci národní úrovně vycházíme z akčního plánu státu, opatření jednotlivých organizací, tam se bavíme o posílení cizineckých policií, policie jako takové, hasičů, úřadu práce a podobně. V rámci krajského akčního plánu bavíme se o opatření kraje, tam už jsou věci, které se realizují, ať už to jsou návozové trasy, posílení školství, posílení centra pro cizince a dalších věcí. Na to navazuje zásobník projektů kraje, ať už to jsou projekty kraje nebo projekty jednotlivých obcí, které budujeme v souladu a opatření jednotlivých obcí a měst, co musí udělat proto, aby stavbu jako takovou zvládli.
Přistoupili jsme k tomu úplně od spodu a sdělili jsme jednotlivým starostům a ředitelům organizací následující. Vy jste ti největší odborníci na tu vaši danou oblast, firmu, katastr a my potřebujeme od vás vědět, co potřebujete k tomu, aby jsme tu stavbu jako takovou zvládli. To znamená, přišel dotazník jednotlivých projektů na starosty obcí, ti je vyplnili, my jsme následně vyhodnotili, co je a není v souladu s dostavbou a opravdu starostové jako praktici se shodli na tom, že musíme začít od dopravy, od infrastruktury přes zdravotnictví, bydlení a další věci. Co se týče struktury akčního plánu, tak ten akční plán jako takový vyžaduje několik součinností. Ta první je zejména to, co ministerstva můžou udělat pro to území, tam je posílení hasičů, policie, úřadu práce, opatření kraje, to jsou věci, které my gesčně můžeme přímo realizovat a některé z nich už se realizují a opatření jednotlivých obcí. To znamená, že starosta potřebuje vědět informace, co se v jeho dané obci bude dít, jak stát z jeho obcí počítá a následně začne řešit intenzifikaci bydlení, posílení vodovodních řadů a podobně. V rámci akčních plánů vycházíme z těch 7 oblastí, které stanovila naše Bible, socioekonomická studie, a následně si je představíme. Co se týče oblasti bezpečnosti jako takové, určitě je to posílení centra pro cizince, podpora dobrovolných hasičů, aktualizace vlastně integrovaných plánů havarijních a stavíme i hasičky, stavíme hasičku v Moravském Krumlově, nebo pevně věřím, že jsme začali, nebo do 3 týdnů začneme, dívám se na pana starostu, ten kýve, to znamená, je to v procesu, řešíme hasičku v Ivančicích. Co se týče oblasti bydlení jako takové, tady zase jsme ve spolupráci se Státním fondem podpory investic. Jedna věc je bydlení těch modrých límečků, to jsou ti zaměstnanci, kteří budou stavět elektrárnu. Druhá věc je ten multiplikační efekt, ty zaměstnanci těch jednotlivých institucí, kteří přijdou do toho území, hasiči, policie, záchranka, lékaři, centrum pro cizince. Pro ty jsme vypsali dotační tituly jako kraj pro jednotlivá města na projektovou přípravu od studie pro projekt až na částečnou realizaci. Tady už se naši jednotliví ředitelé, starostové můžou připravovat tak, aby v okamžiku, kdy bude spuštěna národní podpora, měli připravené projekty a mohli rovnou podávat. Ta předvídatelnost jako podpora pro obce je strašně klíčová. Ten starosta nemyslí z měsíce na měsíc, ten starosta myslí v kontextu jednoho volebního období, případně 2 a více. Za jedno období nic nezvládnete. Potřebujete minimálně 2, pokud jste starostou obce. A v návaznosti na český právní řád, stavební zákon a podobné věci, zkrátka víme, jak u nás dlouho všechno trvá a že potřebujeme intenzivnější a důslednější podporu, případně nějaký lex atom, aby jsme všechno zvládli připravit. Proto se starostové obcí, ředitelé organizací ptají, proto jsou urputní, protože na to musí navazovat jejich rozpočty, půjčky, politické krytí, příprava jejich zastupitelů a příprava jejich občanů. Protože ten starosta je v 5 roli, 6 roli a potřebuje mít v tom území klid na práci a potřebuje, aby se pracovalo. Ale předtím, než se kopne do země, musí mít to stavební povolení a musí mít soulad se svými občany. V rámci firemní kultury potřebuje mít souhlas svých akcionářů tak, aby během stavby všechno jelo jak přesně namazaný stroj. Co se týče oblasti dopravy, tak nás jako Jihomoravského kraje se netýkají žádné nadrozměrné komponenty, to znamená, my nebudujeme obchvaty až na jeden Jamolický, který budujeme za své peníze, ale máme dopravu v rámci průtahu obcí. V návaznosti na to
jsme spustili studii bezpečnosti chodců na návozových trasách, aby všichni starostové věděli, který úsek je bezpečný, nebezpečný, problémový. V návaznosti na to jsme proaktivně zase jako kraj spustili dotační titul pro ty dotčené obce, kterých se to týká, aby si zkrátka mohli požádat na studii, projektovou dokumentaci zálivů autobusových zastávek, přechodů pro chodce, osvětlení přechodu a dalších věcí zase, aby naši starostové byli připraveni, jakmile se spustí národní podpora. V návaznosti na to budujeme 42 opatření na návozových trasách, můžete vidět, které už jsou hotové. Připravujeme spuštění hybridního modelu, kde potřebujeme informace od všech zainteresovaných institucí tak, aby jsme zkrátka věděli, co nám ta doprava dělá v tom daném území, kde máme úzká hrdla a kde zkrátka řidiči musí respektovat nějaká elementární pravidla tak, aby jsme vše zvládli. Co se týče návozových tras, tady můžete vidět, s čím se počítá. Vidíme, že u Moravského Krumlova se nám to rozděluje v rámci 2 tras, jedna povede tam, druhá povede zpět, to bude ta primární, následně vidíme jednotlivé trasy z dálničních přivaděčů. Co se týče oblasti podpory podnikání, a tak tady plánujeme zapojení do našeho ekosystému, ať už to je Jíc, Jinak a další. Co se týče školství, vzdělávání, tady musíme reagovat na tu aktuální poptávku, která vzniká vlastně od vás, od biznisu, od školství a podobně. Tak, co se týče zdravotnictví, tady je největší příležitostí vlastně nemocnice Ivančice, která je nejblíž. Tady zase musíme zajistit tu primární péči v tom území a počítáme s ní zejména pro úrazy ze staveniště. Je jasné, že ty horší případy pojedou rovnou do Brda, do našich fakultních nemocnic. V rámci těch průřezových oblastí my musíme zajistit Jihomoravský fond rozvoje, který máme aktualizovaný a který nám vlastně dovolí kofinancovat jednotlivé projekty, protože i my jako kraj se budeme na těch jednotlivých projektech obcí podílet. Tady jenom ukázkou toho, že k tomu opravdu přistupujeme pragmaticky, doprava, technická infrastruktura, školství, ubytování a bydlení, zdravotnictví, ale zkrátka bez technické infrastruktury a dopravy se nemůžeme dostat dál. Nejdražší je to, co nejde vidět, ale je to nejlepší přípravou pro to, aby byli občané spokojení, že voda teče a záchod odtéká. Kompenzace obcím už jsem zmiňoval, od odborníků máme nachystané podklady, máme nachystané příklady, postupy. Teďka je důležité, aby jsme je respektovali. Všechno to je samozřejmě o penězích, to je teď aktuální téma, to je to, co hýbe vlastně našimi hlavami. Ta socioekonomická studie navázaná na akční plán stanovila absorpční kapacitu 15 miliard korun s tím, že důležitý pro nás je ten pravý sloupec. Tady se bavíme o té míře podpory. Tady je jasné, že pokud se bavíme o organizačních složkách státu, automaticky se bavíme o 100% kompenzaci, hasiči, policie, záchranka a další. Pokud se bavíme o rozšíření kapacity čovky v Moravském Krumlově nebo v Ivančicích, tady není všechno prokazatelně dané dostavbou EDU. Tady se bavíme případně o 60%. Samozřejmě, ta míra bude ještě specifikovaná, ta bude součástí dalšího jednání. Nespochybnitelná je ale ta podpora, protože to území tu podporu potřebuje, aby ten projekt zvládlo. Co se týče těch 6 miliard, které požadujeme pro Jihomoravský kraj. Co se týče požadavků obcí a kraje, jsme někde na úrovni 3 až 3,5 miliardy. Ten zbytek jsou požadavky jednotlivých ministerstev, které potřebují v území.
My jako kraj se budeme podílet 1,5 miliardou v dalších 12 letech, takže si taky potřebujeme rozmyslet a chceme podporovat projekty, které dávají smysl. To znamená, to, co se všude objevuje, není to žádný biankošek, je to doložitelná podpora, která vychází ze spodu nahoru. My taky nechceme ty peníze hned. My je potřebujeme rozložit do příštích 12 let. V rámci kontextu momentálních státních rozpočtů troufnu si říct, že to jsou směšné částky. Pro příští rok potřebujeme 2,3 miliardy, aby jsme nastartovali ten projekt, aby jsme motivovali starosty zahájit jednotlivé práce, aby jednotlivá zastupitelstva měly tu politickou garanci, že se jim vyplatí do tohoto rizika jít, že to riziko nebudou nést sami a že tady je zkrátka někdo, kdo si uvědomuje, že tu zásuvku tou zásuvkou si potřebují nabít ten telefon i v Liberci nebo v Opavě. Co se týče té základní argumentace, tady všichni, kteří jste stakeholdři, všichni, kteří se zajímáte, poprosím vás, vytáhněte si své mobilní telefony, tohle si vyfoťte a tohle je klíčové, ať komunikujeme všichni stejným jazykem. Podpora území je podmínkou realizace projektu. My to zkrátka nezvládneme, nejsme v aglomeraci, jsme na venkově částečně. Tam, kde budeme chtít řešit ubytování, to jsou ty naše města, obce, které jsou přímo dotčená. Bez podpory státu nemůžeme vybudovat ani ty ubytovací kapacity. Prostředky máme prokazatelné, posilujeme i kapacitu státu. Zapojení státu není nic nového. V rámci evropských projektů jiných se říká, že až 2 až 5 % z celkové hodnoty EPC projektu by mělo jít do přípravy území. To znamená, my jsme dneska spolu s regionem Vysočina na nějaké částce 3,75 %. To znamená, jdeme si pro Škodu Octavii, nechceme Dacia, nechceme Mercedes. Jdeme zlatou střední cestou. Poučme se z předešlých chyb, které nastaly v rámci budování Škody Auto ve Kvasinách, kde ta podpora přišla ex post a ten stát to stálo daleko víc. Pokud my dneska jako starostové, ředitelé organizací máme ten předpoklad, tu jistotu toho financování, zadáme ty projektové dokumentace, stavební zakázky už dnes, pokud to uděláme za rok, zdraží se nám všechno o 200-300 tisíc rovnou. To znamená, stát, pokud nám dá svou podporu, ušetří sám, ušetří dané obce. Všichni víme, jak všechno jde nahoru. V rámci těch jednotlivých argumentací jsem připravený v rámci toho, jak stíháme, nestíháme, že si to pak už ještě rovnou probereme. Ne, já moc krát děkuju. Marek Sovka, dámy a pánové, náměstek hejtmana Jihomoravského kraje. Já si Marka pamatuju, když jsme spolu natáčeli, když se stal čerstvým starostou Branišovic, tak byl vlastně jeden z nejmladších starostů, nebo vlastně vůbec nejmladší starosta, tak teď už nastala u něj i změna vizáže, ke které blahopřeju. A vzhledem k tomu, co vidím, co máte před sebou, tak vám přeju, aby tam bylo co nejméně šedin, jako jo, co vás čeká. Jinak teda vždycky jsou tyto konference mají vždycky jednoho takového otloukánka, když to tak řeknu, a já si to můžu dovolit, protože vy jste veselá kopa, pane náměstku, kterým je pan Jiří Pokorný, náměstek kraje Vysočina, protože jednak já jsem vás sem zapomněl pozvat mezi řečníky, pak jsem z vás jednou udělal ještě procházku a teď vám Marek Sovka vyčerpal veškerý čas na tu vaši dvojprezentaci. Ale jestli můžeme poprosit o nastavení, jsme se domluvili na rychlo, na 10minutovou, aby pan Pokorný viděl, ale buďte v pohodě, jste tu jako host, takže jak skončíte, tak skončíte. Máme dostatečnou časovou rezervu, můžeme přetáhnout nějakých třeba čtvrt hodinky potom do toho poledního programu, takže se nenechte vykolejit a prosím o vaše informace, protože ty jsou důležité, čas zas až tolik ne. Takže krásné, příjemné, zatím ještě dopoledne, vážené dámy, vážení pánové.
Děkuji za ten úvod, ale my nejsme domluvení, ono to tak jakoby vypadá, jako že tady schválně do toho děláme nějaké chybky, že do toho děláme nějaké takovéhle prospestření, ale ne. A je teda pravda, to jsem si říkal v duchu, jak to uvedu, přestože jsem volně přišel, tak nejsem procházka, ale vnímám ty věci s velkou pokorou, proto pokorný. Tak a nyní teda pustme se do prezentace a teďka nevím, kde mám cvaknout, protože zelená, jiná, jsou tady 2 zelené, výborně. Takže přestože před chvilkou tady bylo hovořeno o tom, že vycházíme z jednoho akčního plánu, tak trošičku k němu přistupujeme trošičku jiným způsobem. Ostatně, jak se říká, když 2 dělají totéž, není to totéž. A já bych teda v rámci té prezentace tady některé věci zkrátil, protože již byly řečeny, přestože opakovaně je matka moudrosti, nebudeme to úplně hrotit. Čili první věc je, oba 2 kraje vycházíme z principu socioekonomické studie pro výstavbu nových jaderných zdrojů. Každý z nás jsme si připravili akční plán a každý z nás ho nějakým způsobem realizujeme. Pokud se týká té realizace, tak má to, nebo za nás já to vnímám tak, že máme tam nějaké 3 základní vrstvy. První vrstva je, že jsou to úkoly, které jsou dány pro národní úroveň a kde my jako kraj se k ní samozřejmě nějakým způsobem hlásíme a zároveň se hlásíme aktivně k této roli. Druhá věc jsou to opatření, která realizujeme jako kraj samostatně pod svojí gescí a pak jsou to opatření, která realizujeme ve spolupráci s obcemi. Některá logicky budou dělat obce sami za sebe, některá jim můžeme pomoci my, někde má logicky pomoci stát. To dělení tady již před chvílí padlo. Když se podíváme na ta jednotlivá opatření nebo na tu hierarchii, tak první, co je, bylo řečeno, že hlavní návozové trasy nebo obecně návozové trasy pro nadrozměrné komponenty jdou skrze kraj Vysočina, protože nejdříve oni dojdou k nám po vodě a potom tou labskou cestou skončí ve Chvaleticích a pak už to nějakým způsobem musíme dostat po silnicích dál. U nás jsou klíčové 4 základní obchvaty, je to obchvat Zašovic, Brtnice, Slavětic a jihovýchodní obchvat Velkého Meziříčí. V ideálním případě by bylo výborné, kdybychom dořešili i obchvat ohledně Třebíče, protože to je věc strategického významu, která nejen vede k tomu, že rozumným způsobem budeme dopravovat ty komponenty na výstavbu nových jaderných zdrojů na straně jedné, ale na straně druhé je to i významná rozvojová záležitost pro druhé největší město v kraji Vysočina. To, co se týká potom již nás, tak tady je tabulka. Ona tam není moc vidět, ale není to úplně zásadní, ale možná je důležité nebo zajímavé to, že my v této tabulce ukazujeme, jakým způsobem my přistupujeme k realizaci jednotlivých akcí ve vztahu k obcím. V kraji Vysočina máme definováno 26 základních rozvojových aktivit. Je to všechno koncentrováno do takzvaného fondu Vysočina a dnes, pokud obce již mají konkrétní projekty, konkrétní zájem, to znamená, oni mají připravený projekt, oni se přihlásí do našeho fondu Vysočiny, je tam stanoveno spolufinancování a je realizována konkrétní aktivita. Ta aktivita, ať už se to týká rozvoje kulturní, sportovní infrastruktury, ať už je to rozvoj vodohospodářské infrastruktury, rozvoj cyklostezek, rozvoj života v obcích. Všechny tyto věci my máme dneska popsány a pokud i starostové v rámci toho území mají zájem toto realizovat, kraj jako takový má alokované příslušné prostředky. Historicky jsme alokovali zhruba kolem 300 milionů korun ročně, pro rok 2026 je alokovaná téměř 1 miliarda. Potom, pokud se týká dopravního modelu, to už tady padlo od kolegy Sovky, je to vlastně jedna z prvních aktivit, kterou děláme společně, to znamená, my si uvědomujeme, že v rámci toho území bude docházet k významným pohybům jak osob, tak materiálu a máme zájem toto jednoznačným způsobem popsat a uchopit ve vztahu k našim starostům anebo k území jako celku. Proto vytváříme tento dopravní model a na základě něho
jakým způsobem bude zatíženo to území, jsme připraveni debatovat o nějakých kompenzacích a na straně druhé budeme také tímto argumentovat ve vztahu k národní úrovni. Pokud se týká již nějakých konkrétních aktivit kraje Vysočina, tak jedna z nich je například historicky byla debata o cyklostezce Třebíč-Dukovany, to znamená i podpora té nemotorové dopravy, protože je zjevné, že tam bude velký pohyb osob, nebo pokud se budeme bavit o věcech, které se týkají zajištění nebo podpory pracovní síly, tak již dnes my budujeme nebo máme záměr na jednak vybudování tréninkového centra svařování na střední školy průmyslové v Třebíči a stejně tak vybudování energetického centra vzdělávání, přičemž toto energetické centrum, které vznikne v Třebíči z prostředků kraje Vysočina, bude největším centrem tohoto typu vzdělávání v České republice. Zároveň také motivujeme a podporujeme i další vzdělání a rekvalifikační kurzy, protože si uvědomujeme, že bude potřeba v maximální možné míře zajistit vstup nových osob na trh a vstup právě pro potřeby nejenom výstavby, ale i potom následného provozu nových jaderných zdrojů. Pokud se týká té části průběžné výstavby a zajištění toho, že ty jednotlivé osoby, když se něco stane, bude o ně postaráno, tak je to jednak výstavba výjezdové základny záchranné služby v Náměšti nad Oslavou, to je jeden blok nebo jeden bod. Druhá věc je, že my dnes, jelikož my jsme zřizovatelem krajské nemocnice v Třebíči, tak vlastně je tam příprava a úprava urgentního příjmu, to znamená podpora vlastně té emergency. A další z těch kroků je přijímání nových lékařů do nemocnice v Třebíči, kde máme významné motivační programy, ať už náborové příspěvky nebo podpora bydlení a další jiné. Jeden z těch dalších bodů, které souvisí s výstavbou, je potom samozřejmě i aktualizace regionální surovinové politiky kraje Vysočina, protože v ideálním případě aspoň část surovin by měla být realizována přímo z našeho území, tak aby nedocházelo k transportu těchto věcí po celé republice nebo respektive po celé Evropě. A potom, pokud se vrátím k tomu, jaké jsou klíčové otázky před realizací dalších aktivit, tak za mě bych to řekl asi následujícím způsobem, velmi zjednodušeně. Jestliže výstavba nových jaderných zdrojů nebo jaderných bloků je strategickým záměrem tohoto státu, tak nechť se k němu všichni aktéři chovají jako ke strategické záležitosti. To znamená, jestliže dodavatel má jasně stanovený harmonogram, má stanovené finanční zdroje, má stanovené úkoly, tak naprosto identicky by i na úrovni států a krajů mělo existovat jednoznačné řízení z hlediska času, z hlediska financí, z hlediska odpovědnosti. A to, jakým způsobem toto my vyskládáme do té skládačky, je mimo jiné dáno tím, že musíme vědět, kde se nám budou pohybovat lidé v rámci výstavby těch nových jaderných zdrojů, kde budou ubytováni, jakým způsobem se budou pohybovat. Musí být také jasné, odkud budou které materiály a potom ta poslední, sice je to poslední, aby teda bylo jasné ten bloček, odkud budou ty peníze, v jakém rozsahu a kam. Jinak to, že se těchto věcí nebojíme, tak obecně také platí. Úkolů se nebojíme, na množství nehledíme. A tady ten model, to si samozřejmě neodpustím, je vytvořen 3D technologií a jen tak mimochodem otcem a hlavním popularizátorem 3D tisku je pan Průša, který pochází z Vysočiny. Čili minimálně takovouhle elektrárnu umíme postavit teď hned díky našim lidem. Těším se na to, že postavíme tu elektrárnu větší s dalšími lidmi, tak, aby sloužila České republice a našim zájmům. Děkuji za to. Děkuji moc krát.
Jiří Pokorný, náměstek hejtmana kraje Vysočina. Děkuji moc krát i za vaši velkorysost a že je s váma vlastně legrace. A ukazuje to také teda na vaši velikost. Člověk, který si ze sebe umí vystřelit, tak je vidět, že je osobnostně veliký. A co se týká stavby té elektrárny, tak vždycky na Vysočině jste byli trošku napřed, no tak už ji máte postavenou. Já jsem rád, že mezi nás přibyl pan Petr Fajmon, generální ředitel Tepláren Brno. Dobrý den, zdravím vás, tady vám předám i mikrofon, je zapnutý, pardon, jo, je zapnutý, je váš, protože vlastně s výstavbou jaderné elektrárny Dukovany taky souvisí i to, jestli nám v Brně bude v zimě teplo a mohlo by být, a je to jeden z velkých a velmi zajímavých projektů, ale to už vám nebudu krást téma, i když už vidí lidé, že Horkova z Dukovan do Brna, to je téma, které přišel prezentovat pan Petr Fajmon. Vítejte, dobré dopoledne. Dobré dopoledne i za mě. Děkuji za pozvání. Děkuji panu Sovkovi za to, že to zorganizoval tenhle blok, protože v těch předchozích prezentacích bylo spoustu energie a spoustu energie se do těch projektů do obou už dneska dalo. Já bych měl uzavřít vlastně ten poslední blok, jakoby poslední prezentaci, ten první blok, a ten blok se jmenuje strategicko-politický. Tak já teď nevím, jestli to je víc strategicko nebo politické, protože my jsme 100% vlastněným městem Brnem, nicméně ten projekt pro nás je strategický. Já jsem si tady připravil pár slajdů, abyste viděli, v jakém to dneska je stavu. Takže pár čísel za společnost Teplárny Brno. My dneska dodáváme teplo zhruba 106 000 domácností, nejenom teplo, ale i teplou vodu. Prodáme 3 miliony 300 000 gigajoulů. Jsme i poměrně velký výrobce elektrické energie. Jenom pro vaši informaci, ta elektřina by uživila zhruba 7 dopravních podniků města Brna. Ty ostatní čísla, počty sítí, počet nějakých výměníkových stanic, to asi nebudu tady zmiňovat, jenom jsme vlastně třetí největší teplárenská společnost v České republice a vlastně druhá největší z hlediska dodávek tepla v jednom lokálním místě. Máme po Brně několik velkých výrobních zařízení, kromě asi 150 dalších menších plynových kotelen. Ty zdroje jsou celkem čtyři velké. Je to Špitálka, Červený mlýn, Brno Sever, Staré Brno a spolupracující zdroj spalovna. Tohle jsou zdroje, které dodávají teplo a teplou vodu vlastně do té soustavy, která má dneska více jak 250 km sítí. Zde vidíte takový mix, to znamená, z čeho se dneska to teplo dělá. My primárně jsme byli společnost, která vyráběla teplo z plynu. Byli jsme vlastně jedni z prvních v České republice, kteří přišli z uhlí na konci 90. let. Ten plyn je samozřejmě velmi zajímavý z pohledu regulace, z pohledu toho, jak to teplo vyrábět. Má to samozřejmě úplně jiné aspekty prostě než uhlí, nicméně nás potkala v roce 2022 poměrně silná energetická krize, takže jsme udělali velmi strategické rozhodnutí a rozhodli jsme se toho plynu zbavit. Tady vidíte na té levé straně ten strategický mix, který máme dneska, to znamená, teplo už neděláme úplně 100% z plynu, zhruba 23% dneska tepla dodáváme spalováním odpadů, 15% spalováním štěpky, to je zdroj, který jsme dokončili tento rok, a zbytek je samozřejmě z plynu. Pořád toho plynu je poměrně hodně. Minulou topnou sezonu jsme spálili asi 130 milionů kubíků zemního plynu. Ten obrázek, který vidíte vpravo, tak to je tak, jak by to mělo vypadat. To znamená, úplná nezávislost na plynu to nebude, nicméně ten podíl toho plynu se sníží, bude po 10%, ale hlavně do toho vstupuje ta fialová barva, to znamená to teplo, které chceme přivést právě z jaderné elektrárny Dukovany. Ty parametry jsou následující. Předpoklad je, že by jsme vlastně z elektrárny dostávali dodávky ve výši 2 milionů gigajoulů. Velmi podobný projekt už je dneska realizován v Českých Budějovicích, kde ty dodávky z Temelína do Českých Budějovic jsou někde kolem 800 000 gigajoulů, to znamená, je to zhruba 2,5násobné množství. Vidíte, co bychom ušetřili za zemní plyn, samozřejmě za plavbu v povolenkách, a zde vidíte i vlastně úsporu tun CO2.
Tady vidíte trasu. Ta trasa má 42 kilometrů. Ta stavba je poměrně mohutná. Když jsme vlastně se s kolegy z teplárenského sdružení bavili o projektech, které nás čekají v České republice, tak největší bez pochyby je samozřejmě dostavba jaderné elektrárny Dukovany a ten horkovod je vlastně z hlediska investic druhý největší energetický projekt v České republice. Co se týká trasy napojení a potom samotné realizace ve městě Brně, tak délka toho horkovodu Dukovany-Bosonohy, to znamená od paty elektrárny po Bosonohy je 42 kilometrů. Čeká nás tam přechod 2 řek, čeká nás tam tunel. V současné době probíhá velmi mohutně samotná projektová příprava, no ale čeká nás ještě poměrně velká úprava ve městě Brně. Vy, který Brno znáte, tak jedna ta část trasy bude procházet z Bosonohu podél vlastně bývalé Hitlerovy dálnice a ta druhá trasa, té říkáme jižní, ta půjde vlastně kolem fakultní nemocnice Bohunice, kde už jsme to vlastně připravili minulý rok. Co se týká přínosů pro Brno a pro region, ty jsou naprosto zásadní. Je potřeba si prostě uvědomit, že pokud to postavíme, pokud všechno bude fungovat dobře, tak tady bude 30leté cenově stabilní teplo z Dukovan. My máme se společností ČEZ uzavřeny 2 strategické smlouvy a v podstatě ta závislost na těch změnách elektřiny nebo plynu, to znamená to kolísání, které jsme zažili i teď v souvislosti s válkou na východě, kde dneska pořád ceny plynu jsou na 3násobku toho, co byly před energetickou krizí, tak bude menší než 10krát. To znamená, my očekáváme, že ta cena bude velmi stabilní po následujících 30 let a tím, že to teplo budeme dodávat tady nejenom do domácností, ale i samozřejmě do průmyslu, do všech nemocnic, do všech objektů města Brna, tak samozřejmě budeme mít jasnou predikci a myslím si, a to si troufám jako dokonce sdělit i zde, že budeme jedni z nejlevnějších tepláren v České republice. Nebudu teď tady vyjmenovat všechny další věci, stabilita, jedna věc, cenová úroveň, druhá věc, no a samozřejmě bude to mít i obrovský dopad do životního prostředí, protože my dneska v Brně máme 4 poměrně velké komíny a bude fungovat nám jeden komín, kde se bude spalovat dřevní štěpka, to konkrétně v Maloměřicích na Brně sever. Ty cíle projektu jsem už trošku zmínil. Samozřejmě ten projekt diskutujeme velmi dlouho, má podporu nejenom samozřejmě Brna, má podporu kraje, má podporu vlády, diskutujeme tam i poměrně masivní jako dotační peníze, které bychom měli obdržet z Fondu životního prostředí. Tady zmíním jenom jednu věc. My jsme se poslední rok pustili do uzavírání spoustu memorand, zde vidíte nějaké fotografie, nejenom s Masarykovou univerzitou nebo Mendelovou univerzitou, ale i s developery, kdy víceméně zhruba půl roku zpátky my jsme ten projekt představovali našim velkým developerům. Jenom chci podotknout, že konkrétně třeba dneska v Brně se připravuje řádově asi 100 projektů, to znamená 100 výstavbek do budoucnosti a zde jsme v těch memorandách vlastně prezentovali naši nabídku, která se nesestává jenom prostě z samotných dodávek tepla, ale chceme ty energie dělat úplně všechny do těch projektů. Projekt v číslech. Já když vezmu ten rok 2026, tak v současné době se už projektují všechny trasy. Předpokládáme, že zhruba za 15 měsíců budeme mít naprojektováno, pak budeme dělat tendr na zhotovitele a do roku 2032 budeme stavět. Takže předpokládáme, že ty první dodávky by se realizovaly v topné sezóně 32-33, to znamená zhruba za 6-7 roků. Tak a to je ode mě všechno, děkuji za pozornost. Taky děkuji moc krát. Přátelé, vzhledem k času, tak já bych teď vám dal možnost případně třeba individuálních konzultací tady s pány. Uděláme si takový zhruba 10minutový coffee break a pak si vrhneme do té druhé části, která má takový název praktická. Tím rozhodně ale nechceme říct, že vaše informace by byly nepraktické. Ba naopak byly velmi důležité a vzácné a je bezvadné, že se podařilo vlastně takovouhle věc udělat a předávat informace zase dál těm, kteří je můžou
můžou předávat dál a o tom bychom vás chtěli poprosit, aby byli všichni zainteresovaní velmi informovaní. Takže já bych moc rád ještě jednou poděkoval Jihomoravskému kraji a hlavně teda Markovi Sovkovi, náměstkovi hejtmana Jihomoravského kraje, za tu dnešní organizaci. Takže velký dík, poprosím potlesk. A děkuji diskutujícím, vezmu to po pořadě, jak jste vystupovali, pan Kamil Štvanka z Ministerstva průmyslu a obchodu, pan Petr Závodský, generální ředitel elektrárny Dukovany, za korejský tým, abych tak řekl, tak pan Alois Míka. Děkuji ještě jednou panu Jiřímu Pokornému, náměstkovi z kraje Vysočina, a panu Petru Fajmanovi z Tepláren Brno, generálnímu řediteli. Pánové, díky moc, držím palce, protože ty projekty, které jsou před námi a před vámi, hlavně jako řediteli a hybateli toho dění, jsou obrovské. I mimochodem vlastně tady ta 42-kilometrová trubka. Napadlo mě, že z propagačních důvodů byste kolem toho mohli dělat maraton. Teď je populární běhat maratony, tak to máte tak akorát podél trubky. Tak uvidíme, třeba to jednou bude. Přátelé, ještě jednou děkuji moc krát. Jak jsem říkal, dáme si teď 10 minut pauzu do zhruba 12:05. Samozřejmě, pánové, poprosím vás, abyste byli když tak ještě plénu trochu k dispozici a těším se na druhou část dnešní konference. Mějte se hezky a za 10 minut tady. Ještě jednou, pánové, děkuji moc krát.